Vítejte u 72. dílu Zink News. Oceňovaná série zločineckých dramat Mafia dodnes po světě prodala 18 milionů kusů. Nyní, poprvé na moderních konzolích, máme možnost zažít všechny tři díly uznávané série akčních adventur společně díky Mafia Trilogy. Hráči, kteří si pořídí Mafia Trilogy digitálně před 28. srpnem, budou moci získat druhý a třetí díl okamžitě na PlayStation 4, Xbox One i Steamu. První díl si budou moci stáhnout, jakmile bude vydán 28. srpna. Fyzické balení trilogie vyjde v kompletním stavu 28. srpna, a to i pro Českou republiku. Každý ze tří dílů Mafie je v prodeji také samostatně. U Mafia Definitive Edition nás čeká rozsáhlý od základu znovu vystavěný remake původní hry, pohromadě s doplněným scénářem plným bohatých nových dialogů, rozšířeného příběhu a dodatečných filmečků a zbrusu nových herních pasáží i vlastností. Dokonce se dočkáme i motocyklu. Při předobjednávce získáme spoustu dodatků. Hlavní dobrou zprávou je, že u jedničky uslyšíme český dubbing. Před několika dny unikl na internet celý trailer hry Mafia 2 Definitive Edition. Jelikož se použitými scénami moc neliší od traileru na původní hru z roku 2010, fanoušci série vytvořili srovnávací videa, kde máte možnost vedle sebe vidět všechny grafické rozdíly, které Mafia 2 Definitive Edition přináší. Jde o dost velká vylepšení, hra je o dost ostřejší a obsahuje i textury ve vyšším rozlišení. Před týdnem byly vydány obrázky ze hry Mafia Definitive Edition, remakeu první Mafie. Doteď je asi většina z nás z kompletně nového grafického kabátku naprosto unesena. Komunita se pokusila napodobit zveřejněné obrázky z remakeu a srovnala je s podobnými záběry z původní hry, a takhle to dopadlo. Letos v únoru jsme psali o tom, jak CD Projekt dohání Ubisoft, nejvýdělečnější společnost v Evropě, v tržní hodnotě na evropském trhu videoherních společností. Dnes je ale realita po skoro třech měsících jiná. V Evropě nově vládne polská videoherní společnost CD Projekt. V pondělí 18. května se hodnota celé společnosti navýšila na 8,1 miliardy euro, čímž překonala Ubisoft, který v té době klesl na 7,82 miliard euro. Uvidíme ale, jak dlouho bude CD Projekt královat. Oproti osmi herním titulům, které si na aktuální fiskální rok připravil Ubisoft, polská firma vydá pouze v uvozovkách Cyberpunk 2077. Každopádně v této chvíli si CD Projekt zaslouží gratulace a uznání za to, jakých výsledků se mu podařilo dosáhnout. Společnost Sony Interactive Entertainment potvrdila, že si již za pár dní budeme moci v obchodech do vyprodání zásob pořídit různý hardware a hry na PlayStation 4 za zvýhodněnou cenu. Mezi zlevněnými tituly nalezneme takové pecky, jako je nedávné Neo 2, Death Stranding či vynikající God of War a Marvel's Spider-Man v Game of the Year edici. Nebude chybět ale ani klasika, jako je The Last of Us a Horizon Zero Dawn ve své kompletní edici a další exkluzivity. Hráči koketující s virtuální realitou následně mohou zakoupit zvýhodněné balíčky PSVR Starter Pack za 5990 korun a Megapack za 6790 korun. Pokud vám následně dochází doba předplatného PlayStation Plus, tak ten si na rok můžete pořídit za 999 korun. Čtvrtek 14. května byl na Epic Games Store ve znamení velkých žní, jelikož byla k dispozici zcela zdarma prémiová edice populární městské akce Grand Theft Auto 5. Díky úspěchu několik hodin od spuštění akce nápor lidí na tento obchod schodil Epicu servery. Každopádně tato firma si pravděpodobně usmyslela, že jedny problémy s připojením byly málo, tak se na tento týden rozhodla nabídnout další velký tříáčkový titul. Jedná se o šestý díl veleúspěšné strategické série Civilization. Čas na aktivaci titulu máte do 28. května. Hra na další týden je opět utajená, avšak podle dřívějších úniků by se mohlo jednat o kolekci her Borderlands, The Handsome Collection. Asi nikoho nepřekvapí, že po oznámení remakeu titulu Mafia The City of Lost Heaven se velká část fanoušků začala dotazovat Daniela Vávry na to, zda je s tímto projektem nějak spjatý či nikoliv. Ten již před více než týdnem potvrdil, že s projektem nemá nic společného. Ve středu se Vávra rozhodl zveřejnit další příspěvek, ve kterém popisuje nejen svůj postoj k remakeu, ale zmiňuje také to, že pokud by bylo rozhodnutí na něm, tak by raději přepracoval celý druhý díl. Ještě důležitější je však informace, že ze studia 2K odešel dobrovolně a nebyl, jak mnozí spekulovali, vyhozen. Celé vyjádření si můžete přečíst u nás na webu zink.cz. Čínská společnost NetEase ohlásila svůj nový titul The Ragnarok.
jenž je zasazen do dynamického otevřeného světa inspirovaného severskou mytologií. Ve hře se ujmete hrdiny, jenž byl do světa povolán kvůli tomu, že má zabránit konci světa v podobě Ragnaroku. Titul nabídne 9 zcela odlišných ras. The Ragnarok by měl být na PC, iOS, Android a blíže nespecifikované konzole. Pravděpodobně se bude jednat o Nintendo Switch, PlayStation 5 a Xbox Series X. Kdy se tomu stane, se ovšem zatím stále neví.